No, Danglesy, co tady děláme? Brácho, to víš, tohle je kámo Dusty Trip. Tak já bych ti to tady mohl trošku vysmejčit, ne? Hele, zase klídek, brácho, jo. Radši si mám baterku. No, na co si mám brát baterku, když vidím? To je pravda, tak já ji zahodím. Trapná baterka. Hele, brácho, musíme se odsud sakra dostat. Nevydával jsi náhodou u sebe taky Dusty Trip? Jo, to jsem vydával, ale v Brugavenu. No a vidíš, tak aspoň máme informace, co budeme dělat. Tak jo, uši, musíme se odsud dostat. No, Danglesy, nemáme najít třeba nějaký auto venku? No, jasná páka, kámo, já to tady prvé procházím, takže, zelený, open up, kámo, prostě ty dveře otvíraj tak blbě. Tohle jako máme opravit, že ty to je úplná rachotina. No jo, brácho, hele, sypej tam ty kola a já tam zatím dám něco jiného. Dveře? Jo, dveře půjdou. Potřebujeme vůbec dveře, teď je hrozný vedro, budem větrat. Ne, to vůbec, kámo, potřebujeme dveře, šupni to tam. No, Danglesy, asi musíš trefit úplně přesně ty dveře, ne? Já nevím, kámo, yes, máme první dveře. No, paráda, Danglesy, já už mám asi dvoje kolesa, takže pospíchej. Jo, prosím tě, brácho, zase tady machruješ, co? Ne, to vůbec, ale připravuju se na tenhle hustý Dusty Trip. Jo, tohle bude totální jízda. Tak, máme tady další dveře, uši. A pozor, Danglesy, už dávám další kola. Tak jo, brácho, já tady vezmu další dveře se a jdeme to tady pěkně nachystat. Hele, proč nemáme lepší káru? Na začátku hry jsme si tam mohli spinnout za nějaký robuxy lepší káru. No tak to tady, když dáte 2000 robuxů, tak zkusíme tu formuli. Tady je totiž možnost, že můžete normálně spravovat formuli a my ji určitě chceme. Jo, Danglesy, to nebude problém. Klidně utratíme všechny robuxy, že jo? Jo, kamo, proč to tam nejde, co tohle je za krám? Hej, Danglesy, bude problém, když tyhle dveře prostě tady necháme. No, já myslím, že jo, Danglesy, potřebujeme všechny dveře. Jo, mám to! Wow, tady je dokonce Golden OPAKčko. Jenom za 99 robuxů. Já to koupím, ne? OK, mám tu gano, počkat, a to jako vezmu a prostě to držím v ruce a já si to nemůžu dát do inventáře. Hele, já už tady liju benál. Paráda! To zní, jak kdybys čural. No já nečurám, ježišmarja. Tak, hele, brácho, chybí ještě koleso, takže já tam šupnu poslední kolo. No a měli bychom si hlavně, Danglesy, pospíšit, protože za chvíli bude určitě noc a máme taky hlad. Jo, vlevo dole si všimněte, že máme teda hunger, že jsme docela jako hungry hladoví. Počkej, jejda. Tohle koleso už je ready, chce to jenom poslední. Já už tam přidávám motor. Sakra, tak jak tady máme přidat to poslední koleso? Jo, dobrý. A Danglesy, není to nějak nakřivo? To teda je, no. Ještě tady, očkej. To vypadá, ale že to je jenom zabořený, to kolo už tam je. No tak tam prostě dáme ještě kapotu a další věci, ne? Jo, tohle vypadá jako kapota, počkej, já to tam šupnu. Protáhnem to tady dveřma. Nedaj se otevřít ty garážové dveře, to by bylo parádně, ne? To tady protáhovat jak retošové. Jelej. Kamo, já to nemůžu dostat ven, to je fakt postižený. No, Danglesy, starám se o to fakt pěkně. Jejda, já jsem urval dveře. Ježíš, Danglesy, polož to tam. Já se oblouvám. Já jsem normálně urval dveře, já jsem nevěděl, že to takhle funguje. Hele, Danglesy, já tady mám nějaký radiátor a vůbec nevím, kam to mám dát. Já bych ti rád poradil, ale já tady mám problém teďka s těma dveřma, který jsem urval. Hele, potřebovali bychom vytáhnout ještě tady tu zelený, ale to fakt jako nechá. O, mám to! Mám to! Paráda! Teď bychom to měli hodit jenom nějak na tu kapotu. Mám to! Dívej, brácho! Parádní kapota! Hej, proč tady udělal to kolo? Já jsem ti zatím opravil ty dveře. Yes, no vidíš to. Tady bychom potom měli nějak jakoby nastoupit, ne? Tady je dokonce světlo. Počkej, takže my tady musíme normálně šupnout světla ještě. A tady je radiátor. Jo, Danglesy, někam máme šupnout radiátor, ale já upřímně vůbec nevím kam. Počkej, tak já to tady prostě někam budu zkoušet, ne? Radiátor teda, jejda. A, Danglesy, já jsem urval kapotu. Ježišmarja, to je takový. Já nevím, no, někde je tady radiátor, ale fakt nevím, co s radiátorem. Tady prostě bych to měl jakoby asi někam šupnout. Počkej, já vyrvu dveře. Tady přece musí být někde místo na radiátory. A Danglesy, já myslím, že ještě budeme potřebovat tady tu korbu. No já si právě obávám, že jo. Počkej, tak o. Jo, hoši, my budeme potřebovat tady korbíci, jo. Takže tady takhle přidáme taky kolesa. Aha, to jsem nevěděl. No, dívej se, brácho. A teďka potom jenom to tady nabereme. No tak to si vezmeme všechny suroviny, ne? Asi jo. Potřebujeme ještě něco. Tady je nějaký okurka. Co mám dělat tady s tímhle šplíchačem? Já to teďka připojím. Ty jo, Danglesy, paráda. Tak, počkej, já si normálně tak asi otočím. A přimontujeme teda tady tohle teďka pěkně k autu. Budem
potřeba totiž určitě nějaký materiálos. Tak, drží to. No, dobrý, spojili jsme to. Paráda. Počkej, my bychom to měli určitě ještě nějak vyčistit. Ty Danglosi, teď jsem to srovnal. Paráda, tohle je naše extrém vozidlo. No a tohle vypadá, jak kdyby to byl nějaký čistič, ne? Danglosi, já jsem tady našel nějaký jabko, snědl jsem ho. Počkejte, kámo, tady je i karavan. Hej, bracho, proč jsme nespravili karavanos? No já nevím, já jsem myslel, že máme opravit to vozidlo. Aha, no dobrý, no hej, tak už si bracho necháme asi tamto, kašlem na karavan, to uděláme příště. Co je tohle? Tady jsou nějaký časáky. Noob, tady je nějaký bordelis. A toto je co? Tohle vůbec nevím, co je. Vypadá jaký zrcátko. Tady ale máme nějakou vapku a já si myslím, že tou vapkou bychom mohli něco udělat. Já si dám banán, počkej. Jo, poda. No, Danglosi, ty jsi snědl banán. Nezmrkni, ty jsi sežral jabko, tak co máš? Jak, mám tady nějakou vapku. Nedá se to tím nějak umej. Hej, Danglosi, já jsem zrovna to auto umýl. To je jako fakt. Jo, kamarád. Tohle vozidlo je jako nový. Hele, AKčko, hodíme klidně semka zatím, tak to. No a Danglosi, byl jsi tady nahoře? Ne. No tak se tady pojď najíst. Aha, tady je jabloučko. Tyjo, poda. Tady jsou nějaký obrazy. No Danglosi, kde máš to AKčko? No já jsem ho ztratil. Pane bože, to snad není možný. Jak se nás dá do toho auta? Dobrý den. No paráda. Ruční brzda. Počkej, já se tady potřebuji nějak sednout. Tak, zavřeme. Tak, už to vypadá, že bychom měli řídit a teď to nějak jako rozjet, ne? Takže nakonec jsme se s Junglesem dohodli, že si dáme spíš tady tuhle káru, jo? Růžovou. No, já se fakt omlouvám, ale máma říkala, ať do ničeho jiného nesedám. No nic, Junglesi, vyrážíme. No, to jsem zvědavej teda, jak to zvládnem. No, já upřímně taky, zavřem dveře. Tady by měla být někde ručka, tak? Wow, už jsem to nastartoval. Danglesi, sedím za tebou, jo? No, tak je to správný. Vyrážíme. Hele, pojedeme doleva nebo doprava? No, asi doprava, tam to vypadá zajímavějc. Tak jo, vyrážíme na náš první Rusty trip. Hele, to když nám dojde benál. A spíš Danglosi, proč nejdeš po silnici? No mě to tam nejde, a už, dobrý. Před náma ale něco je. Jo a Danglosi, jak jsme dávali všechno na korbu, tak se to vysypalo. Sakra, Danglosi, to si ho nějak přikurtovat. Už mám špinavý sklo, hele, potřebovali bychom asi to tady trošku umýt. Jedyby ty na cesty, potřebujeme určitě nějaký lepší přístřešek. No a teďka nemáme letu ganu, ne? No to jsme taky nevzali to AKčko. A sakra, hoši mi tady chcíprem. No nic, pojedeme a zkusíme najít nějaký přístřeší. A Danglosi si myslí, že máme jít jenom po silnici? Já si myslím, že určitě ne. Já se když tak budu rozlížet, jestli tady něco není. Ale zatím jako hoši vůbec nic nevidíme. Naproti nám jsou dokonce normální šutry na cestě. No hlavně nám jako pomalu dochází Bena, ale s takovouhle tady chcíprem, ne? Oh, Danglosi, si vidíš to? Woohoo! Hošani! No počkat, hej, tak jako Danglosi si to tady asi musíme, ne? Tam je nějaký lud Danglosi. Oh man, a zrovna začíná nějaká tady písečná bouře, ne? Ty jo, Danglosi, si podívej se na to. Oh man, kamo mutant, kde máš to AKčko? Já ho nemám. Zdrej sakra, Danglosi. Au, au. Do prčic, pojď se schovat, Danglosi, dělej dovnitř. Tohle není dobrý, už je sekira. Tak pojďte jedna z růno. Zabiju ji, dělej. Zabiju tady zombíka. Ten zombík je jaký silný. Sakra, cože? To se normálně chcípnul tady. To je těžší, než jsem si myslel. Hoši, dali jsme si free revive. Kamo, ten mutant tam ale pořád je. Ten týpek jde po mě. Sakra. Dobrý, jo, jedu pro tu sekiru a normálně ho kuchnu. Já na něj kašlu. Danglosi, on jde do mě. Ale dej na dlouho. Tak ho normálně kuchnu. Ty hnusná z růno. Je to nějaký mutant. Neboj, už bude po něm. Zdechni, kámo. Dobrý, sundali jsme ho. Danglosi, tohle byla fakt morda. Tak jo, sundali jsme tohle týpka, musel jsem se revivnout. Hej, tady je skateboard, tak ten si ho rozhodně bereme. Nalutíme se a valíme dál, ne? Danglosi, rozhodně musíš doplnit teďka benál, protože to nám docházelo. Tohle si hodíme klidně do korby. A já nevím, jestli jsme si spíš neměli vzít ten karavan. Tohle se mi úplně jako, já nevím, tohle auto není tak dobrý. Hej, mně taky přijde, že tam to bylo lepší, no a to je jedno. Máme tady dveře, to nám je asi k ničemu. Další benál. Hej, Danglosi, dali tam asi ještě tady tenhle kanister. Hoši, mně se to totálně líbí. Tady je hrnec, aby jsme si udělali jídlo. Hele, to vezmeme taky. Uděláme fazolky, chápeš? Já jsem teď urval dveře. Ježiš, Maria Bacha. Dobrý. Máme skateboard. Ty jo, jsou tady suprový věci. Sekírku si vezmeme rozhodně. No dobrý, máme asi všechno. Tak jo, já vezmu sekiru a můžeme jet. Co tady tenhle mutant? Hele, co kdybych prostě hodil tu sekiru semka? Kdybych ji hodil tady takhle
Jo, ona spadla, ale jedno. Hoši, mě to nejde, mě si rozbil starter. Děláš si srandu, Danglesy, jak to? Já nevím, rozjít to sakra. Startuju, ale jede to. Už začíná být tma, Danglesy. Ne, vidím. Ach jo, tady úplná tma, to tady umřem. Do prčí, Zuši, to vypadá, jak kdyby se nám rozbil starter, ale to je blbost, ne? Počkej, já tady oddělám. Tady je všechno v cajku, sakra. Danglesy, tak to rozjeď. Hoši, tohle bude banger, my jsme si totiž teďka udělali karaván. No, a já tady mám úplně krásně natálí nohy. Jo, ty si tady vepředu před náma je nějaká tyč, to je nějaký asi buk, ale to snad nevadí. My jsme tam nechali tu jídlo, brácho. A sakra, a jo. To je jedno, po cestě určitě něco najdeme. Jenom teda musím uznat, že ten karavan je o hodně lepší. Máme dokonce víc benálu. Takže jestli chcete hrát jako profesionálové, tak jezděte určitě s karavanem. Danglesy, už máme skoro 300 metrů jetých. No právě. Já jsem to totálně rozhodl. Hoši! No brácho, kdybychom náhodou zase potkali toho mutanta, tak ho musíme srazit. Jo, to je dobrý nápad, tak jo. Když ho potkáme, normálně ho rozmázneme. Danglesy, něco napravo. Wow, hoši, to je nějaký obří barák. A sakra, je tam mutant. A tak bacha, Danglesy, ať nejde po nás. No pojď, pojď, ty jedna hnusná obludo. Normálně ho srazíme, ne? A začíná se dělat tmatička. No pojď, ty jedna hnusná druhno. A sakra, jde po nás. Dívej, ty krásou dělá breakdance. Danglesy, sraž ho. No však jo, já tak, dobrý. Ty krávo, jaká bouřka. Danglesy, musíš ho nějak sundat. Já se snažím, nevím, jestli mu to bere životy. Musím ho sešrotovat, hnusáka. Já, zhebni. On je pořád po nás. Ale Danglesy, tak půjdeme do toho baráku. Já právě nevím, jestli to je dobrý napad. O, krávo, my jsme to schytali. Danglesy, mě to urvalo dveře. Urvalo nám to dekel, hoši. My jsme uvízli. Sakra, my jsme uvízli. Danglesy, děláš si srandu. Já jsem spadlikařil, hoši, a já jsem uvízl. No tak to je paráda, teď se ani nehneme. No tak to jsi fakt jako vyřešil, jsou tady úplně totální rány. Můžeme si tady když tak jako přivolat pomoc, ale nevím, jestli nám to pomůže. My potřebujeme totální help, brácho. Počkej, teď se rozjíždí. To vypadá, že to rozjedu. Woho, my jsme to rozjeli. Ještě, že tak, Danglesy, běž tam podívat. Tak, jdeme tam, teď jsou normálně kusy našeho auta. A pořád nic, kámo, ten mutant žije. Počkej, my si můžeme hodit airdrop se zbraněma. No tak, Danglesy, tak to asi kup. Za 149 robuxů. Hele, brácho, radši čekej tady na té budově. O, máme tady airdrop. A kde? No za náma. Ty krávo, už nám to tady pěkně padá. No dobrý, máme tady teda nějaký airdropec. To jsem zvědavý, co z toho dostaneme. Hoši, to prostě nejde brát, já to nechápu. Hoši, když si normálně vezmete ten airdrop, tak potom nemůžete brát věci, ano, mačkám F-ko a nejde to. No, Danglesy, tak to jsme teda pěkně nahraný. Hele, víš co, já půjdu za tím mutantem, nechám se asi odkrouhnout a potom je budeme muset nějak porazit, ale fakt jako kámo, nevím já. No ale Danglesy, on má polovinu životu pryč. Možná jsme ho nějak jako zničili. No dobrý, teďka mě týpek bude totálně rubat. Asi pojedeme dál, tam stejně nic nebylo. Asi ho dívej, jak se kámo klepu. Takže už si zajeli jsme si dokonec pro Gany. Počkej, kámo, tam je shop? No počkej, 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 nejprve to tady krásně objedeme, já tomu totiž nevěřím. Oh, to je nějaký mistr prodejce. Dobrý den, pane prodejce. Co si tady můžeme koupit? My si tady můžeme koupit jídlo a benzín. Nazdar, šéfe, počkej, co? Co to bylo? Proč nás odpráskli? What? To byla past? Danglesy, on nás normálně asi podvedl. Do prčic. Počkej, Danglesy, ty jsi mu něco ukradl. Že krádeš je špatná? To si děláš srandu, ne? Pane bože, já se teda revivnu, no. Tohle je fakt peklo. Hele, Danglesy, tady to vypadá... Wow, co to je? Danglesy, není to zase nějaký obchod? Jako vypadá tu jak obchodáček. Aj, aj. Hele, tam je zrovna nějaký mutant. Protože co je? Ty se nějak potíš, kámo. Já se taky potím. A Danglesy, to vypadá, že nám je hrozný vedro. Aha, a co máme jako teďka dělat? Danglesy, měli bychom se schovat někam do stínu asi. A jo, tak jdeme třeba semka. Tak, tady nám je ale pořád vedro. Hele, počkej, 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 počkej. Já tady mám bug. Dobrý, a v tom jsem si doufám schoval AKčko. Hej, brachu, já tady mám dvě AKčka, pojď si taky vzít. Fuck, Danglesy. Jo, je tam ještě jedno AKčko. Normálně jsem koupil dvě. Za cenu jedné, samozřejmě. Hej, hlusáko. Já jsem už odkrágloval. Jenom ten dynamit mě teda znervozňuje. Přebijeme. A nevím, jestli je po ně, trošku se obojím. Zavřem bagl a můžeme pokračovat. Rozhodně doporučuji ten bagl. Danglesy, já nevím, jestli tady ještě nemám projít. Říkám, tady už sakra nic nejí, pojď radši od co vypadnout. No dobře teda. Ještě než přijdou zase nějaký další obludy, otvíráme, valíme dál. Já, tak jo, zavřem. Hoši, už po druhé se nám stalo, že když teďka mačkám Erko, tak to prostě nejede. Normálně se nám to rozbilo, že to nejde nastartovat.
zachovat. Motor ale vypadá všechno v cajku. Ach jo, takže se jako teďka nikam nedostaneme, Danglesy, nebo co? Ach jo, nastartuj se, ty krábe. Danglesy, roztlač mě. Danglesy, snažím se, ale nefunguje to. Hej, oši, tak můžete mi někdo sakra vysvětlit, co máme teďka dělat? Tohle to prostě nejde. Já, jediný co, tak můžeme tady jít na střechu tohohle baráku a tady přečkat. Jsme na 1000 metrech a fakt by mě zajímalo, co máme dělat. Vezmu třeba dynamit teda. O, sakra, já jsem udělal dynamit. Zavři to. Danglesy, asi to vybouchne. Jsem to fakt odpálil. Tady je nějaký koleso. Hele, nemůžu tady strčit to kolečko někam. Danglesy, vytáhl jsem ten motor a zkusím ho tam dát teda znova. Jo, to je skvělý nápad. Celý to tady normálně rozděláme, to auto. Však máme času do zoši, úplně v pohodě, si se tady asi chcípnem. No, Danglesy, teď jsem to tam hodil, tak to zkus. Hej, krámo, prostě nevím. Jako startuju, ale ten krám nefunguje. No nic, zoši, máme problém. Tahle kára se nám nedá prostě nastartovat, takže to uděláme úplně jinak. Půjdeme pěšky. Danglesy, co je tady toto? Hej, to jsou nějaký vosy. Au! Mě to flusnulo ksichtu. No prostě půjdeme pěcha. No asi to bude lepší, ale zdraví ty vosy jdou po nás. Au, paráda, no, takže nás tady trefili ještě nějaký hnusný vosy. Prostě půjdeme na vlastní pěst a doufám, že něco najdeme. No, Danglesy, zase takovouhle půjdeme asi hodně dlouho. Ne, asi to tak vypadá. Danglesy, asi by nám prostě měli poradit, co máme dělat, protože už máme obrovský hlad. Jo, to jo. Prostě mačkali jsme Erko, ale to auto nešlo nastartovat, i když jsme ho rozdělali a znova složili. Počkej, já v dálce možná vidím nějakou budovu. Zkusíme se tam dostat teda pěšky, ale bez tak tam nebude vozidlo. Wow, to je nějaký kosteluši. Dobře, otevři, já mám plný ruce. No, doufám, že je tam jídlo. Tak, já. Otevři pořádně, sakra. Dal jsem si už žrádlo, ale nevidíme tady vůbec nic. Dobrý, mám nějaký světlo, Danglesy. No, aspoň něco, paráda, Danglesy. No, každopádně uši, tady asi teďka přečkáme, no. Je to fakt těžký tady jako. O, počkej, jsou nějaký coiny, ale paráda. No prostě budeme muset s Danglesem teďka přečkat tuhle šílenou noc tady někde na paletách. Jo, Danglesy, to bude asi úplně nejlepší. Každopádně nám napište určitě rady do komentářů, co máme dělat, proč nám nešlo nastartovat to auto, a dejte like.